Zkusíme zapnout nahrávání a můžeme teda se vrhnout na přednášku, která bude o rodině. Takže dáme sdílení. Tak. Tak o čem si dneska budeme aspoň krátce povídat, tak nejdřív zkusíme vymezit základní pojmy, které jsou provázané a se kterými sociologie rodiny hojně operuje, a to je rodina, manželství a příbuzenství. A poté, co vymezíme ty základní pojmy, ukážeme si také, že jsou samozřejmě v úvodovkách relativně proměnlivé v čase a mezi kulturami, tak se vrhneme na typologii rodin, což je jeden z nejklasičtějších poznatků sociologie rodiny. Pak se řekneme, že opravdu rodina v proměnách času byla výrazně jiná, takže budeme hovořit o rodině v tradiční společnosti, zhruba teda časově bychom mohli mluvit o středověku, v moderní společnosti a případně v té soudobé, kterou teda budeme označovat pro jednoduchost jako postmoderní společnost. Pak zmíníme, že samozřejmě tak jako sociologické teorie pojednávají o různých tématech, tak se věnují i teoriím rodiny, takže ty klasické koncepce, jako je směr nějaký ten strukturně funkcionální, směr konfliktní, směr interpretativní, tak vynášejí také teda své teoretické soudy o rodině. Pak se budeme bavit o, řekl bych, základní skladebné dvojici, kterou teda typicky tvoří dva lidé různého pohlaví a kteří teda uzavírají typicky nějaký ten formální svazek, který označujeme jako manželství. Pak zmíníme problém genderových rolí v rodině. Pak se budeme bavit o odvrácené v uvozovkách straně manželství a to je rozvod. No a na konci potom se podíváme na alternativní formy k rodině a k manželství, formy, které jsou aspoň teda v některých případech čím dál častější a proto se někdy také i v sociologii rodiny, ale někdy i v obecném jazyce hovoří o krizi rodiny. Tak, pojďme teď teda na to vymezení těch prvních pojmů. Takže nejdřív teda trojice svázaných pojmů, rodina, manželství a příbuzenství. Začněme asi od toho posledního pojmu, protože tam může být to vymezení značně jednoduché. A řekněme si, že teda to, že se někdo s někým stane příbuzným, už v zásadě od dob těch antických společností, případně kdybychom se podívali do jednotlivých právních systémů, tak asi nejdete o něj, bychom našli to pojednání v římském právu, tak příbuzenství prostě mohlo vzniknout a dodnes může vznikat dvěmi, respektive třemi způsoby. První je, že jednotlivci jsou v uvozovkách v nějakém vztahu pokrevním, to znamená, že jeden skrz nějaká zrození pochází od nějakého společného předka, takže to je příbuzenství založené teda na tom, že máme někoho společného v nějaké té linii. Druhá možnost vzniku příbuzenství, a budeme se o tom ještě posléze bavit, je samozřejmě skrz manželský svazek, tím se také stanete příbuznými, dokonce i s celou tou rodinou toho druhého partnera. No a poslední možnost, jak se stát tedy s někým příbuzným, v uvozovkách mohli bychom ji nazvat, že je umělá, že je právní, že to není to biologické příbuzenství, ale to platí i pro to manželství, tak třetí možností je to, čemu se v právu říká osvojení, zpravidla teda nepřesně v běžném jazyce, tomu říkáme adopce. Takže to první bylo narození? To je zrození, ano, a společný předek. No, takže společná krev v uvozovkách, společný svazek manželský anebo osvojení, to jsou tři základní možnosti, jak může vzniknout příbuzenství, které zpravidla uznávají všechny právní systémy na celém světě. A tak proto hovoříme o tom příbuzenství i v sociologii.
Pojďme teď k tomu, co je to manželství. Jedná se teda typicky zatím ještě ve většině případů, i když jsou už náznaky, že dochází i k rozjemnění tohoto výrazu, ale zatím standardně převažující náhled a vede se o to i velký boj, je, že manželství je teda nějaký právem aprobovaný svazek, rozumějte, právo ho schvaluje a právo ho nějakým způsobem upravuje, proto také existuje typicky zpravidla buď nějaká samostatná norma nebo aspoň soustava nějakých základních předpisů, které teda upravují, jak se do toho manželského svazku vstoupí. A jedná se typicky, když se hovoříme o manželství, teda o dvě osoby opačného pohlaví, případně, a my se k tomu dostaneme, že ty formy jsou napříč teda světem proměnlivé, je možné, aby v tom manželském svazku a v tom soužití figurovalo víc osob, typicky na jedné straně jedna osoba jednoho pohlaví a na druhé straně více osob toho druhého pohlaví. Budeme se ještě o těchto z těch formách bavit. Podotýkám jenom, že pro ten náš sociokulturní okruh, to znamená to, kde žijeme, to znamená ta Evropa, Severní Amerika, je samozřejmě standardem ten manželský svazek dvou osob různého pohlaví a pokud byste si v uvozovkách chtěli vzít někoho dalšího, tak nejspíš musíte předtím teda absolvovat ten proces, kterému říkáme rozvod. Promiňte, v některých zemích také mohou uzavřít manželství dvě osoby stejného pohlaví. Ano, zdůrazňoval jsem, že už dochází k prolamování tohoto pravidla. Ostatně u nás se o tom už diskutovalo a platí, že někde už naroveň a se stejným pojmem se operuje i pro ten svazek dvou osob stejného pohlaví. Je to ale zatím spíš okrajová věc, proto zatím držme tu většinovou definici, to ne, že bych já tomu fandil nebo nefandil, ale držme tu většinovou definici, že zatím se ještě zpravidla o tom hovoří jako o svazku dvou osob různého pohlaví. V případě teda těch svazků, těch osob stejného pohlaví zpravidla a i v české terminologii hovoříme teda o nějakých těch registrovaných partnerstvích, o nějakých oficiálních partnerství dvou osob stejného pohlaví a tak dále, těch výrazů je více. Pojďme k poslednímu pojmu, který teda potřebujeme dovyjasnit, a to je pojem rodiny. Rodina, aspoň teda v tom základním sociologickém pojetí, ale vidíte, že těch konceptů je přece jenom o něco více, je zpravidla vnímána jako teda typicky soužití těch dvou nebo více osob různého pohlaví, s tím dodatkem, že teda se zpravidla očekává, že aspoň v nějaké fázi toho rodinného života se tam objeví i děti, ale podotýkám, že když třeba, a to je už víc než 30 let, se asi nejznámější český sociolog rodiny, profesor Možný, dneska už teda nežije, zamýšlel nad tím, co je to rodina a jaká je typická česká rodina, tak dospěl k závěru, když provedl teda průzkumné šetření české společnosti, že vlastně typická rodina není s dětmi, protože buď tam ty děti ještě nejsou, nebo už tam nejsou, to znamená nežijí pospolu. Nicméně pořád je to tak, že valná většina těch vztahů, které teda vzniknou typicky zpravidla na tom manželském základu, tak dříve nebo později nějaké děti, ať už vlastní, nebo ty osvojené má, to znamená, je to pořád ještě asi nějaký většinový model té rodiny. My se ale pak samozřejmě dostaneme i k nějakým údajům, jak časté bývá třeba to soužití dvou lidí bez manželského svazku, případně s dětmi a tak dál. K tomu se dostaneme potom, až otevřeme nějaký ten vodovský dokument. Tak, když se podíváme na rodinu a její vlastně popis od sociologů, tak můžeme asi použít následující přívlastky. Když rozlišíme skupiny, tuším, že to je obsaženo v 9. nebo 10. přednášce, tak z hlediska klasické typologie, kterou zavedl Charles Horton Cooley, tak rodina je typickým příkladem takzvané primární skupiny. Rozumějte skupiny, kde je ten základ, to, na čem je to základní pojítko vystavěno mezi těmi jednotlivými členy té skupiny, zpravidla nějaká emoční vazba. Připomínám, že oproti tomu rozlišujeme ještě takzvané sekundární skupiny, které jsou typicky zřízeny s nějakým cílem a ta emoční vazba případně vzniká až následně. Z hlediska velikosti, a teď samozřejmě existují
místy výjimky, ale z hlediska velikosti je klasická rodina malou skupinou. Podotýkám, že výraz malá skupina používají sociologové pro počet osob cca do 30 jedinců. Další důležitý pojem, který sociologové hodně používají, tak je pojem instituce. Instituce je nějaký ustálený způsob chování. Ostatně velice blízko k tomu má například pojem institut právu. Institut znamená soubor právních norem, které upravují nějaký typický právní vztah. No a určitě existuje něco jako rodinné právo, to znamená soubor nějakých norem, které upravují soužití v rodině, typicky teda dneska jsou v Česku zakotvené v části nového občanského zákoníku. No a podobně teda sociologové říkají, určitým způsobem, to znamená tím soužitím těch osob, typicky teda v dnešním světě dvougeneračním, dříve případně i vícegeneračním, tak ten ustálený způsob, ta instituce je rodina a to je relativní klasika. Další, co by sociologové mohli zmínit o rodině, je, že je to jedna z těch klasických takzvaných kulturních univerzálí. To znamená nějaké rodinné uspořádání, protýkám značně variabilní, ať už v čase, tak v prostoru, najdeme v každé společnosti, ať už půjdeme skrz ten nějaký historický řez, anebo půjdeme prostorem po celé zeměkouli. Prostě rodina tady vždycky nějakým způsobem byla, je a nejspíš bude, i když existují teda i apokalyptické vize. No a poslední, co bychom měli zmínit v souvislosti s tím, že teda jedinec typicky od svého narození, zejména teda v průběhu dětství a té rané mladosti, vstřebává nějaká ta základní pravidla soužití obecného a vstřebává nějaké ty společenské normy, hodnoty, ideje. Tomuhle procesu připomínám, říkám socializace, tak rodina je v podstatě jeden z těch klíčových hybatelů socializace, protože tam typicky ta socializace, aspoň u většiny jedinců, kteří teda vyrůstají v rodinném uspořádání, tak probíhá. Takže je to jeden z klíčových aktérů. Tak. Teď teda přecházíme k typologii rodin, aby jsme teda zmínili, že není v uvozovkách rodina jako rodina, ostatně o toho se celou dobu nějakým způsobem točíme. A řekněme si, že to základní pojetí, to znamená rodina rovná se matka, otec, rozumějte typicky manželé, plus jejich děti, typičtě teda v dnešní společnosti spíš jedno dítě, tak tomuhle tomu tvaru říkáme nukleární rodina. To znamená, je to dvougenerační soužití dětí a rodičů. Ne, ale všechny rodiny jsou nukleární, ostatně můžete projít jak svou rodinu, tak své okolí, a proto existují různé jiné formy, které buď mají něco navíc, a nebo naopak jim něco chybí. Klasický příklad rozšířené rodiny můžeme vzít předchozího prezidenta Spojených států, kdy teda Barack Obama se svojí manželkou Michelle vstoupili do Bílého domu jednak se svými dětmi, ale také s jejich babičkou, která se jim o děti starala. Takže takový typ rodiny, kde bude nějaký další člen, který teda nespadá do té kategorie těch dvou manželů a jejich dětí, nazýváme jako rozšířená rodina. Další pojem, teď teda lehce skočíme, kolega Diesler se hlásí. Tak jo, já jsem četl v článku na Wikipedii o Řecku, že v Řecku je běžné, že tam třeba žije celá rodina pohromadě, že třeba kromě té nukleární, že jako kromě rodičů a dětí třeba tam třeba jako prarodiče nebo tety a strýcové žijí v jedné domácnosti. To je určitě možný, určitě i historicky, když se podíváme zpětně. To znamená, půjdeme například do nějaké té doby těch tradičních společností, my se o tom ještě budeme bavit, tak bývalo typičtější, že samozřejmě žilo víc generací pohromadě. Řekl bych, primárním důvodem toho, kdy jsou ty rodiny rozšířené versus kdy jsou nukleární, tak je jednak nějaká částečně ekonomická vyspělost a zároveň nějaká dostupnost bydlení a případně samozřejmě i nějaká blízkost těch vazeb
napříč těmi generacemi směrem těm starším. Prostě Řecko určitě bude jednou z těch společností, která je takového toho tradičnějšího typu, teď teda nemyslím ten výraz tradiční v tom klasickém sociologickém významu, a je tam asi větší ta vazba typicky k těm starším lidem, proto je typičtější to soužití třeba trojgenerační. Podotýkám, že ale valná většina Evropy, stejně tak jako Severní Ameriky, což jsou primárně ty společnosti, o kterých se bavíme, tak typicky žije maximálně v tom dvougeneračním soužití. Samozřejmě jsou jedinci, kteří žijí v tom uspořádání té rozšířené rodiny, ale je to spíš atypické. To, o čem jsem chtěl mluvit dál, je výraz, který označuje rodinu, kde typicky chybí jeden z rodičů. Označujeme tu rodinu jako takzvaně neúplnou. Zcela typicky, zase když se pohybujeme v tom euroamerickém kulturním okruhu, tak ta neúplná rodina bývá taková, že tam chybí typicky muž, protože buď ti partneři se vůbec nedali dohromady, rozumíte, nevzali se, nebo případně ten muž v mezičase odešel, protože došlo k rozvodu toho manželství. Podotýkám, že poměrně novým fenoménem, rozumějte výrazným, zejména v posledních desítkách let, jsou opakovaná manželství a něco, čemu se v angličtině říká step families, někdy patchwork families, podotýkám, někdy je to míněno i dost negativně, ale myslím si, že to není úplně vhodné. A odhaduje se, že třeba ve Spojených státech amerických je těchhle z těch step families zhruba 40%, a jsou to ty rodiny, kde teda sice žije muž se ženou, typicky v manželském svazku, jsou tam i nějaké děti, ale dílem třeba ty děti jsou z prvního manželství jednoho z nich, z prvního manželství druhého z nich, případně jsou tam ještě děti třeba z toho jejich současného manželství, a proto se tomu teda říká ty step families nebo patchwork. Podotýkám, že v češtině to ještě nemá ustálený výraz, nicméně samozřejmě i u nás, rozumíte, v české společnosti je to čím dál častější model. Poslední rozlišení, které povedeme, je rozlišení takzvané orientační a prokreační rodiny. Ten rozdíl spočívá v tom, že orientační je ta rodina, ve které my jako děti vyrůstáme a v úzovkách ta nás orientuje, socializuje, tak jak jsme o tom hovořili. Naopak ta rodina, kterou my aktivně vytvoříme a budeme tam my těmi rodiči, kteří budou teda orientovat své děti, tak je nazývána jako prokreační. Takže to je rozdíl mezi orientační a prokreační rodinou. Tak, otázkou je, jestli to rodinné uspořádání není opravdu v té krizi, tak jak se někdy hovoří o té krizi rodiny, a jestli už v vozovkách se nad rodinou skutečně nesmráká. Vede se velká debata, zejména v sociologii rodiny, o tom, jak to v současnosti je. Podotýkám, že poměrně dlouho, rozumějte, celá staletí v průběhu teda jednotlivých lidských společností napříč světem platilo, že rodina byla takovým, řekl bych, jistícím, kotvícím prvkem. Už také proto, protože zajišťovala spoustu funkcí. Když si vezmete nějaký ten klasický příklad té tradiční společnosti, to znamená, jsme někde ve středověku, a typicky teda budeme u nějakých těch lidí, kteří budou někde hospodařit na nějakém políčku, budou mít nějaké hospodářské stavení, budou žít teda v těch víc generacích, tak ta rodina kromě toho, co dneska zabezpečuje, tak určitě zabezpečovala základní obživu, zabezpečovala vlastně taky kromě základní výchovy i vzdělávání těch dětí, zabezpečovala například i péči o ty starší a tak dál, tak dál. No ale to už dneska v fuzovkách neplatí. Máte tady přehled toho, co napsal profesor Možný ve své slavné knížce Sociologie rodiny, a říká, rodina už nemá monopol na sex. Rozumějte, mnoho lidí, i když žije v nějakém manželském svazku, tak si dopřává sexu někde jinde. Podotýkám samozřejmě, ani v minulosti to nebylo vyloučené, ale bylo to samozřejmě daleko méně časté. Rodina už není ani tím klíčovým subjektem, kde se nezbytně musí rodit děti. Ostatně čím dál tím víc párů, ať už manželských, tak nemanželských, dneska bojuje s fenoménem neplodnosti a díky tomu buď děti vůbec mít nebudou, samozřejmě mohou je nemít i ze svého svobodného rozhodnutí, anebo případně si ty děti v úzovkách zařídí jinou cestou, ať už to bude osvojením nebo nejrůznějšími formami umělého oplodnění.
Podotýkám, co je také nové, určitě v těch soudobých společnostech, zase jsme v tom euroamerickém kulturním okruhu, je, že výběr partnera, my se o tom ještě pak budeme bavit, není určitě v rukou rodičů, není to tak, že by vám někdo říkal, a tohodle si vezmeš, protože se bude hodit, aby my jsme spojili jejich statek s naším statkem a byl pak megastatek, ale typicky jednotlivci si vybírají. My se ale potom ještě řekneme, že ta volba není úplně svobodná, respektive, že je určitá zvýšená pravděpodobnost, že si budeme brát člověka, který je nám v mnoha ohledech podobný. Budeme hovořit o takzvané manželské homogamy, anebo obecně o partnerské homogamy. Další důležitá věc, která určitě, řekl bych, podkopala rodinu a to klasické uspořádání je, že zatímco dříve rozdělit manželství bylo buď vůbec nemožné nebo krajně obtížné, tak v dnešní době je to vlastně velice jednoduché. Prosím vás, neříkám, že to je samozřejmě hotovo za 5 minut, ale pokud zejména v těch společnostech, jako je česká, podají oba ti manželé konsenzuální návrh, tak ten soud opravdu zpravidla v řádu několika měsíců rozhodne a nijak výrazně nezkoumá ty poměry. Výjimkou jsou samozřejmě případy, že ti manželé mají společné dítě, pak je potřeba nejdřív vyřešit péči o dítě a teprve poté rozvést manželství. Už jsem zdůrazňoval, že teda pracovní povinnost a v úzovkách školní povinnost, respektive vzdělávání a práci, dneska už rodina také nezajišťuje, takže i tady došlo k omezení funkcí. Zmenšil se určitě počet dětí, které se rodí, protože to jednak není potřeba, protože jednak jsme asi přešli na úplně jiné typy bydlení, než byly nějaká ta venkovská sídla. S tím, že dokonce už dneska nejsou výjimkou ani ty rodiny, respektive partnerská či manželská uspořádání, kde děti vůbec chybí. No a také platí, že už dneska nemusí žena zůstat takzvaně v domácnosti, když chce mít děti, ale že lze dneska relativně bez problémů zvládat, ať už teda díky najmutí nějakých pracovních sil, anebo díky nejrůznějším organizacím, jako jsou jesle, školky, školy a tak dál, tak už není nezbytně nutné, aby žena pečovala o děti a byla díky tomu, že je fuzovka v domácnosti zcela ekonomicky závislá na svém partnerovi, manželovi. Takže to jsou změny, ale které působí to, že ta manželství a ty rodiny jsou daleko křehčí, než jak tomu kdy v historii a v nejrůznějších společnostech bylo. Tak, pojďme teda teď udělat takový klasický historický průřez, kterým teda doplníme to naše povídání, ledaco už jsme si řekli, a pojďme se podívat teda na ty základní formy společnosti, to znamená na tradiční, moderní a ty soudobé, které teda budeme pracovně pro zjednodušení označovat jako postmoderní, na které odkazuju na třetí přednášku, kde jsme detailně rozebírali ty různé přívlastky. Tradiční rodina, můžeme využít toho jednoduchého trojitého K, které teda pochází z němčiny a ty výrazy, které zatím stály a které občas sociologové či historici používají, tak byly Kinderküche, Kirche, neboli děti, kuchyň a kostel, které teda vyjadřovaly to, že v tradiční rodině by ideálně teda žena měla pečovat o děti a být vzornou manželkou svého manžela. Vypučíme si tady paralelu od jednoho z britských historiků, tuším, že jeho jméno je Boskers. A Boskers říkal, že ty tradiční rodiny a to tradiční manželství zpravidla začínalo u toho, že teda se typicky rodiče mezi sebou domluvili, že by bylo vhodné, aby se jí děti vzali, protože to bylo, dejme tomu, ekonomicky výhodné. A to znamená, začínalo se od nějaké té majetkové báze. Zpravidla, když se ti dva lidé vzali, tak posléze teda nějakým způsobem povili vícero dětí, aspoň tak to v té tradiční rodině vypadalo, takže tou druhou v uvozovkách jednotkou byl tedy příchod těch dětí do té rodiny. No a může to být k nevíře, ale i u těch manželství, respektive partnerských vztahů, které takhle vznikly, řekl bych, skrze nějaký ten zprostředkovaný handl od rodičů, to znamená na nějakém tom majetkovém základě, tak se následně zpravidla probudily i nějaké city a když čteme například náhrobky z té doby, ať už teda dělané pro bývalého manžela či pro bývalou manželku, tak svědčí opravdu o nebývalé míře citu mezi těmi dvěmi osobami.
Takže to je ta tradiční rodina a sled majetek, děti, láska. Pojďme teď k té době téměř současné, té moderní rodiny, kdy už teda ta rodina a ty manželství nejsou tak stabilní, ale standardně, a podotýkám, že například Anthony Giddens, jeden z nejslavnějších světových sociologů, hovoří o něčem novém, co se objevuje zhruba v těch posledních dvou stoletích, kdy teda lidé se berou na základě nějaké zamilovanosti, lásky, hovoří o takzvané romantic love zpravidla. A ta láska je teda zpravidla tou základní motivací, která teda vede ke vzniku nějakého toho vztahu, případně posléze ke vstupu do manželství. Ti lidé pak zpravidla mají jedno, dvě či tři děti maximu. No a na konci teda zpravidla nebývá smrt jednoho z partnerů, jako to bylo v tradiční rodině, ale v té moderní rodině a v rodině, kde se tak někde nacházíme dnes, tak zpravidla na konci bývá rozvod doprovozený velkými tahanicemi o majetek. Někdy dokonce ne o majetek, to znamená o nějaké to aktivní jmění, ale o dluhy, aby se rozdělily hypotéky, leasingy a všechno to, co během toho manželství stačili ti lidé podepsat. No a my už jsme někde na prahu těch společností, které označujeme jako postmoderní, ostatně sociologové dost často se snaží i předvídat, co přijde. No a tady jsou ty vize takové opravdu už relativně apokalyptické, říkají, tam už nebudou ty děti, tam už nebude asi ani nějaký ten společný majetek, tam už ani nebude ten svazek manželský a bude tam nějaká krátkodobá zamilovanost. Zase, když si vypůjčíme ten výraz od Giddense, tak Giddens tady používá toho výrazu confluent love, tak to je jenom stručná vize. To, co se proměnilo, už jsme komentovali, prostě jsou tady zcela nové instituce, které rodině ledacos odebraly, škola, institucionální péče o staré lidi, neprodukujeme potraviny v domácnosti a rodina tak přichází o spoustu svých základních funkcí. Jinak, když se podíváme tady třeba na nějaký ten graf, který ukazuje změnu mezi rokem 1980 a 2007 v současných rodinách ve Spojených státech, tak vidíte, že to, co výrazně pokleslo, analogický pokles bychom mohli monitorovat i například v Česku, jsou sezdané svazky s vlastními dětmi, to je ten fialový sloupeček zcela nejnižší. Naopak narůstá mírně ten sloupeček teda těch párů bezdětných, to je ten světle modrý nad tím fialovým. No a naopak další rostoucí jsou ty neúplné rodiny s těmi matkami v čele, to jsou ty zelené, ale vidíte, že rostou i ty žluté a to jsou ty domácnosti, které teda vedou muži, respektive rodiny. Pojďme teď krátce aspoň nahlédnout pod pokličku sociologických teorií rodiny. Když zmíníme ty klasické přístupy, to je strukturní funkcionalismus, konfliktní směr, feministický přístup je v zásadě jinou variací toho konfliktního přístupu, jenom to vidí všechno trošku jednostranně, a interakcionistický přístup, tak každá z těch teorií vlastně se snaží nějakým způsobem tu rodinu podchytit. Tady například máte na tom slajdu, řekl bych, klasické schéma funkcionalismu, to, co dal dohromady klasik strukturního funkcionalismu Talcott Parsons společně se svým spolupracovníkem Balesem, protikám dneska už si tohle schéma nebude nikdo brát příliš vážně, ale říkal, že jsou vlastně dvě priority v rodině, to jsou ty svislé sloupečky, takzvaná instrumentální, expresivní priorita, a že jsou nějaké nadřízené a podřízené role v domácnosti, to jsou ty řádky. No a říká, že teda tu instrumentální prioritou a tím nadřízeným postavením disponuje otec, rozumějte manžel, v podobné pozici, ale teda podřízeným je syn. No a ta expresivní složka podle Parsonce s Balesem teda přináleží matce a dceři, tak jak to na tom schématu je. Jinak tady pak máte vykopírovanou teda část z nějaké té americké učebnice, která ukazuje teda ty náhledy těch jednotlivých teorií na tu rodinu. Funkcionalistický samozřejmě na té rodině vidí v uvozovkách to dobré, rodina je prostě ta základní skladební dvojice, skladební jednotka společnosti, která umožňuje tu socializaci jedince a je to v zásadě něco, co je v zásadě funkčního, to také odpovídá samozřejmě tomu výrazu strukturní funkcionalismus.
Konfliktní teorie oproti tomu samozřejmě zmiňuje, že tak jako základem všeho je konflikt, tak i základem rodiny je konflikt a boj o nějaké zdroje a typicky samozřejmě ty zastánci té základní konfliktuální teorie zmiňují, že teda samozřejmě za fulovkách silnější část provazu tahají typicky rodiče nad dětmi a tak dále. Feministické teorie v zásadě přejímají tu konfliktní rétoriku jenom s tím, že zdůrazňují, že samozřejmě ty role mužů a žen v rodině nejsou úplně stejné a ty feministické teorie zejména samozřejmě zdůrazňují určitou míru podřízenosti těch ženských rolí a samozřejmě primárně zdůrazňují také to, že díky rodině a rodinnému uspořádání se vlastně tyhle ty nerovnosti přenášejí do dalších generací. Cílem těch feministických teorií, aspoň části z nich, je samozřejmě tyhle nerovnosti odstraňovat nebo aspoň zmírňovat. No a symbolický interakcionismus jde opravdu na tu úroveň těch jedinců a těch jejich vztahů a zmiňuje, že samozřejmě rodina je klíčová, protože tady se ti jedinci učí rozeznávat tu svoji identitu, tady se učí vyjednávat v fuzovkách face to face a mohou pak vstupovat do těch interakcí zcela mimo to rodinné uspořádání. Připomínám jenom s odkazem na přednášku o socializaci, že určitě klasická je ta mídovská teorie, která ji upozorňuje na to, že ty první role, které hrajeme, jsou ty, které odpozorujeme v rodině a teprve potom se učíme nějaké ty komplexnější role mimo rodinu. Pojďme teď krátce k manželství, takže už jsme říkali, že manželství je teda nějaký ten právem schválený svazek, typicky teda upravený v nějaké právní normě, ať už psané či nepsané. A zpravidla se vyžaduje v úzovkách nějaké úřední požehnání. Připomínám jenom, že v Česku od roku 91, to znamená po jedné z novel občanského zákoníku, máme dvě možnosti, jak uzavírat sňatek, a to je sňatek jednak před církevním orgánem a jednak před tím orgánem té veřejné moci, to znamená typicky na nějakém tom obecním úřadě. Je upraven minimální věk pro vstup do manželství zpravidla všude na světě. Ta věková hranice se samozřejmě liší. Jsou společnosti, kde se začíná už nádově na 12 letech. Typické samozřejmě pro ten náš euroamerický okruh bývá ten věk okolo 18 let, který odpovídá nějaké té zletilosti. Připomínám ale, že i u nás, rozumějte, v Česku je možný dřívější vstup do manželství, jen se tam vyžaduje povolení soudu. Typicky se to povolení uděluje zejména v okamžiku, kdy jeden z těch potenciálních manželů je nezletilý, ale očekávají společně dítě. Dodávám, že samozřejmě manželství mohou mít nejrůznější trvání. My se pak dostaneme k tomu, že v Česku současná průměrná délka trvání manželství je zhruba 13 let. Připomínám jenom, že historicky většina manželství v těch dřívějších společenských formacích končila přirozenou cestou, to znamená úmrtím jednoho z těch manželů. Dnes naopak v fozovkách tou přirozenou koncovkou manželství bývá rozvod. Typickým znakem teda manželství bývá to, že ti manželé nežijí aspoň po celou dobu osamoceni, ale mají ty děti. Připomínám, že jenom historicky samozřejmě jich měli vícero. Dneska naopak těch dětí bývá méně. Například v Česku jsou nejčetnější jedno- a dvoučlené rodiny. Tak s tím, že teda dokonce nejčastější jsou teda v tuhle chvíli v Česku jednočlené rodiny. No a otázkou je, kdo dnes v těch běžných uspořádáních rozhoduje o výběru partnera. Připomínám, a ještě se k tomu dostaneme v tom bordovském dokumentu, že i když jsme takzvaně free to choose, to znamená, můžeme si vybírat sami na základě své volby, tak nejsme úplně v tomhletom svobodomyslní, ale typicky si vybíráme manžely mezi lidmi, kteří jsou nám podobní. Hovoří se zpravidla o takzvané vzdělanostní homogamy, to znamená, bereme si lidi podobného vzdělání. Dál se hovoří o takzvané věkové homogamy, to znamená, typicky si bereme člověka podobného věku. Typičtější bývá, že muž bývá lehce starší než žena v řádu 1 až 2 let. Dalším typickým rysem bývá i homogamie z hlediska nějaké lokality, to znamená, berou se lidé typicky, kteří bydlí k sobě blízko nebo vyrostli nedaleko od sebe, i když to se samozřejmě přechodem do světa internetu a z internetových seznamek částečně proměňuje. Další rysy, které ale nejsou typické pro českou společnost, ale když se podíváme do těch společností, které jsou daleko
heterogenější, tak platí, že zpravidla se berou i lidé stejné rasy častěji. Stejně tak platí z hlediska náboženského vyznání, že se dost často berou lidé stejného náboženského vyznání a tak dál. Takže těch homogamí je daleko více. Zmiňovali jsme, že v manželství typicky, teda aspoň v tom euroamerickém okruhu, je definováno jako vztah jednoho muže a jedné ženy. Hovoříme o takzvané monogamii, ale jsou i ty modely, které jsou opačné, jsou takzvaně polygamní, to znamená aspoň na jedné straně, nebo typicky na jedné straně, stojí víc osob stejného pohlaví. Jsou v zásadě dvě varianty té polygamie, a to je jednak takzvaná mnohoženská, neboli polygyní, a polyandrická, to znamená mnoho mužská varianta. Je to tak, že ta varianta polygyní, to znamená vícero žen s jedním mužem, je asi typičtější napříč teda kulturami světem. Typicky se s ní setkáváme zejména v těch různých zemích přední Asie. Podotýkám jenom, že to samozřejmě asi není tak rozšířené, jak si běžní laici představují, ale je to něco, co i prorok, rozumějte, Mohamed připustil a co Korán umožňuje. Jen připomínám, že i Korán poměrně jasně stanoví, že těch žen nesmí mít muž vícero, než je schopen uživit. Možná poměkud méně obvyklá, ale také v některých společnostech rozšířená je ta polyandrická forma, to znamená forma mnohomužství, kdy jedna žena žije s vícero muži. Klasickým příkladem jsou třeba pastevci v Tibetu, kteří uplatňují tuto formu. Ta forma vypadá tak, že když odchází nejstarší syn z té příslušné rodiny, protože byl schopen nashromáždit své stádo, které ho uživí a má v tu chvíli tedy nějakou ženu, tak společně s ním odchází také jeho mladší bratři a ti budou žít dohromady v tom polyandrickém vztahu s tou jednou ženou toho nejstaršího bratra. Podotýkám, že posléze, když si některý z bratrů opětovně sežene svoje stádo a svou ženu, může opět opustit a může si vzít některé své mladší bratry a tím postupně je možné doputovat až teda do monogamního vztahu. Podotýkám jenom, že pro ty společnosti, jako je ta naše, je základem monogamie, ostatně dvojí manželství bývá typicky zapovězeno, rozumějte, že je i trestáno trestními zákoníky, ale protože už jsme si říkali, že typicky se ta manželství rozvádí, tak to, co bychom mohli říct o těch našich společnostech, je, že zpravidla ti lidé žijí v něčem, co bychom mohli označit jako sériovou monogamii, to znamená, je to několik těch monogamních vztahů za sebou. Poslední výrazy, které byste měli aspoň okrajově znát, se vztahují k tomu, kde se ti manželé poté, co se vezmou, budou nacházet fyzicky. Patry, matry a neolokální uspořádání odpovídá tomu, jestli budou bydlet tam, kde jsou jejich rodičové, v případě toho, že budou následovat manžela, pak je to patry lokální uspořádání, v případě, že budou následovat manželku, pak je to matry lokální uspořádání a pokud půjdou někam jinam, což je dneska nejtypičtější, pak hovoříme o takzvané neolokální rodině. Tady máte jenom pro informaci stručnou přehledovou tabulku, vykopírovanou teda ze stránek Eurostatu od roku 1960 až po rok 2013, kde jsou míry sňatečnosti, jsou to vždycky typicky teda počty sňatků na 1000 obyvatel. Tam můžete vidět, že vlastně napříč těmi zeměmi evropské 7 a 28, Česká republika v tom není výjimkou, ty míry sňatečnosti zhruba od těch 80. let do současnosti klesají, například pro Českou republiku 7,6 v roce 80, 8,8 v roce 90 a potom relativně pokles až na současnou úroveň, která je zhruba na polovičce toho stavu, který panoval v 80. letech. Takže to jsou míry sňatečnosti, znovu podotýkám, počítané jako počet sňatků na 1000 obyvatel. Pojďme teď krátce k genderovým rolím v manželství. Historicky samozřejmě byly ty role mužů a žen proměnlivé, my už jsme o tom hovořili, že typicky teda v té tradiční společnosti se očekávalo, že ten muž je teda tím živitelem a tím jediným, kdo teda chodí někam mimo tu domácnost, žena teda měla jako základní roli pečovat o tu domácnost a ty děti. Dnes teda samozřejmě je snahou nějaká větší vyrovnanost mezi těmi rolemi mužů a žen, víte, že ženy ve valné většině případů pracují, ale bohužel
bohužel stále ještě i platí, že ženy ve valné většině případů víc pečují o domácnost. Zpravidla těch, kdo se věnují tomuto tématu, tak upozorní právě na to, že ta práce, která je vykonávaná v domácnosti, není placená, není odměňovaná, díky tomu možná není těmi muži typicky ani hodnocená. Ostatně odkazuje na samostatnou přednášku o genderu, kde jsme se tomu věnovali a poukazovali na některé souvislosti. Podotýkám, že z toho důvodu samozřejmě typicky tím nositelem toho hlavního příjmu je ten muž, čím vzniká teda další nerovnost v tom uspořádání a má to aspoň teda podle některých feministických teorií negativní dopady na ta manželství. Dodejme, že samozřejmě na tom, jak je uspořádaná rodina, případně kolik bude mít dětí, tak to odvisí hodně od toho, jak je uspořádaná takzvaná rodinná politika, to znamená, jak v konkrétním státě jsou podporováni ti, kdo se rozhodnou být s dětmi doma. A mohou to být otcové i matky, podotýkám jen ve valné většině případů, jsou to typicky matky. Tady vidíte nejrůznější uspořádání toho, jak dlouhá může být mateřská dovolená v různých teda státech světa. Vidíte, že někde bude relativně dlouhá, někde relativně kratší a v tom druhém sloupečku potom vidíte, jak vysoká je míra příspěvku od státu v případě, že se rozhodne někdo zůstat doma. Takže vidíte, že například velice štědré jsou ty systémy třeba v Německu a ve Francii, aspoň teda pro tu základní mateřskou dovolenou, ne posléze pro tu rodičovskou dovolenou. Naopak jsou systémy, kde teda ta podpora je relativně malá a relativně krátkodobá. Pojďme teď k odvrácené straně sňatků a manželství, to jest k rozvodu. Znova zmiňuji, že dneska se jedná už v zásadě o přirozený konec manželského svazku. Například ve Spojených státech amerických je současná sňatečnost zhruba 7,5 na 1000 obyvatel, rozvodovost pak činí 3,6. Podotýkám jenom, že ty čísla nemůžeme dávat do vztahu a neznamená to automaticky, že se každý druhý sňatek rozvede, protože samozřejmě ty sňatky jsou teď a tady u těch nových manželství a ty rozvody jsou stažené k těm sňatkům, které tady byly dříve. Takže tahle čísla, kterým říkáme hrubá míra sňatečnosti a hrubá míra rozvodovosti, nemůžeme dávat do takového přímého vztahu. Z nejrůznějších výzkumů napříč světem víme, jaké jsou klíčové prediktory toho, že spíš se sňatek rozvede. Typicky se víc rozvádějí ti, kdo se brali dříve anebo později, než bývá v tém příslušném kulturním okruhu obvykle. I když lidé vstupují do dalších sňatků a mají pocit, že teď už to konečně vyjde, tak platí pravidlo, že druhá a další manželství mají postupně větší a větší šanci, že dojde k rozchodu. Psychologové to zpravidla odůvodňují tím, že pokud už se jednou ten člověk dokázal rozejít, tak už tuší, jak je to obtížné, dokáže si to představit, umí to a proto nejspíš k tomu přistoupí. Častější, aspoň jak zase plyne z různých výzkumných studií, bývají rozvody u lidí z nižších společenských vrstev a dopady má také etnicita a rasa. Například, když se podíváme na studie z Spojených států amerických nebo případně z Velké Británie, což jsou takové hodně etnicky heterogenní společnosti, tak častější bývají rozvody mezi zejména černošskou a hispánskou rasou. Rozvod tedy prodělal v historii výrazné proměny. Dříve jste museli relativně složitě dokazovat zavinění jednoho z manželů. Ten soud, případně církev, přistupovala k tomu rozvedení manželství poměrně říce. Dnes se zpravidla uplatňuje to, čemu říkáme nezaviněný rozvod, to znamená manželé podají společný návrh, případně vyřeší svoje majetkové poměry a vztah dětem a dojde k rozvodu. Nicméně stále většinou platí napříč světem, že tím autoritativním orgánem, který musí rozhodovat, je soud nebo případně jiný státní orgán. Tady jenom máte dva grafy nebo dvě čáry, které ukazují hrubou míru rozvodovosti a sňatečnosti. Ta sňatečnost je ta modrá linka, která klesá dolů, ta rozvodovost je ta žlutá linka, která roste nahoru, takže vidíte, že ten vývoj je opravdu protisměrný. No a tady podobně, jako jsme měli čísla o hrubých mírách sňatečnosti za celou evropskou 28, tak máte analogická čísla za celou evropskou 28 hrubých měr rozvodovosti. Zase je to počet rozvodů na 1000 obyvatel v tom příslušném roce.
Takže vidíte, že například v Česku situace vlastně není až tak strašná, když se podíváme historicky, protože ta hrubá míra rozvodovosti je vlastně v tuhle chvíli o něco menší, než byla někdy před 30 lety. No a krátce se pobavme o alternativách k rodinnému a manželskému uspořádání. Tou asi nejsilnější alternativou, aspoň teda v případě, že jde o dvě osoby stejného pohlaví, tak jsou nesezdaná soužití. Někdy se hovoří o nejrůznějších jiných pojmech, používají se pojmy například kohabitace, někdy, ale zní to tak ošklivě, se hovoří o soužití na psí knížku a tak dále. Podotýkám, že tato forma, ať už v Česku, tak v evropských a amerických společnostech je čím dál tím častější. Ještě pak nahlédneme detaily v tom prodovském dokumentu, který mám pro vás připraven. Podotýkám, že mnohé studie se snaží vysvětlit, jestli jsou jiní ti lidé, kteří žijí v nesezdaných soužitích a v manželstvích, a podotýkám, že těch rozdílů se příliš nenachází. Jenom se ukazuje ze všech těch studií napříč světem, že zpravidla ta nesezdaná soužití jsou o něco méně stabilní, než jsou ta formální manželství. Potom jsou teda případně ta partnerství, která označujeme typicky a i v českém právním slovníku jako registrovaná partnerství mezi osobami stejného pohlaví. Podotýkám, že většinou nemají úplně plnohodnotný režim jako manželství, byť teda už kolega zmiňoval na začátku v té své otázce, že někde už to je postaveno naroveň, a to je terminologicky. Nicméně ve většině společností, pokud vůbec umožňují tato registrovaná partnerství uskutečnit, tak zpravidla ty vztahy nejsou plnohodnotné a neumožňují veškeré, ať už majetkové vztahy upravovat stejně jako v manželství, tak případně vztahy k dětem. Takže je to v úzovkách něco jako manželství dvou osob stejného pohlaví druhé kategorie, bychom to mohli označit. Fenoménem posledních desítek let je i fenomén singles. Máte pak tam ještě slide, kde jsou pojednány výhody soužití sám se sebou, neboli těch singles. No a alternativou, která je poměrně řídká, zpravidla nemývá příliš dlouhého trvání k manželství a rodině, jsou také komunity, to znamená pospolu žijící lidé, zpravidla několik dospělých, kteří mají i společné děti, společné bydlení a tak dál. Podotýkám, asi nejživotoschopnější tyhle ty komunity jsou zejména izraelské kibuci, aby jsme měli příklad ze zahraničí. Tak, ty alternativy jsou čím dál tím častější, jak už jsem říkal, je to také proto, že lidé čím dál tím méně vstupují do manželství, narůstá i počet narozených dětí mimo manželství. Podotýkám, že v Česku v současnosti se rodí zhruba 40% dětí mimo manželství, to neznamená, že se ti lidé nikdy v budoucnu nevezmou, zpravidla to dítě bývá právě impulzem toho budoucího manželství. Připomínám také, že dalším fenoménem, který musíme k té rodině přičíst, je pokles porodnosti, respektive plodnosti, což je teda úhrnný počet dětí, které se narodí jedné ženě. Tak, tady máte teda ty slíbené slidy o single, to si můžete přečíst sami, test o rodině si můžete také přečíst sami, a já teď teda zavřu ten dokument, který jsme viděli, a krátce se ještě podíváme na informaci z toho dokumentu o homogamii manželství, konkrétně je to teda studie Českého statistického úřadu, která mapuje situaci do roku 2012, a mapuje to, jak jsou si podobní nebo nepodobní ti lidé, co se berou, případně ti lidé, kteří žijí v nesezdaných soužitích. Studie má název Sociodemografická homogamie sezdaných a nesezdaných párů. Znovu upozorňuji, máte ji, když tak, k dispozici ve studijním informačním systému. Můžete ji samozřejmě dohledat na stránkách Českého statistického úřadu. Autorem byla magistra Kohoutová z Českého statistického úřadu. Já tady jenom přečtu několik těch základních shrnutí, která tady jsou, protože víc asi nepotřebujeme. Kdo si bude chtít přečíst tu studii celou, tak samozřejmě máte ji k dispozici, můžete tak učinit. Tak první, co teda budeme konstatovat, je, že teda typicky se berou lidé, kteří jsou si podobní, a to i z hlediska vzdělání, neboli hovoříme o homogamii vzdělání. Vidíte, že dochází k určité změně, a to v tom směru, že pokud lidé nemají stejné vzdělání, tak v 70. a 80. letech platilo v našich poměrech, znamená v Česku, že si ženich měl vyšší vzdělání než nevěsta. Od konce 90. let
je ale patrný opačný trend, a je to z toho důvodu, že ženy dneska mají v průměru vyšší vzdělání než muži. Z hlediska věku, častější sňatky samozřejmě, kde jsou si blízcí věkově, typicky teda muž o něco málo starší, ale postupně narůstá i zastoupení těch sňatků, kde jsou větší věkové rozdíly, detaily viz tato prezentace. Další, co můžeme konstatovat, je, že když se podíváme teda na sezdané a nesezdané páry, tak je to všechno relativně podobné, ale platí, že partneři žijící v nesezdaných soužitích jsou v průměru o kousek méně podobní než manželé. U těch nesezdaných soužitích jsou typičtější teda ty neobvyklé páry, jako je například to odlišné vzdělání, větší rozdíl ve věku a tak dál, jak je to tady napsáno. No a pak je tady ještě poslední náznak homogamie z hlediska náboženství nebo nějakého náboženského přesvědčení. Je tady zmíněno, že zase i tato homogamie je poměrně výrazně obsažena v české společnosti, s tím, že teda v zase v nesezdaném soužití je častější, že ti lidé nejsou stejného vyznání. Tak to je dokument, který teda můžete detailně prostudovat, ale ty základní informace jsou v tom základním shrnutí. A poslední dokument, který teda také otevřu, opět to v něho máte k dispozici v SISu, je nejaktuálnější dokument Českého statistického úřadu o stavu obyvatel v Česku. Konkrétně můžeme teda konstatovat to, kolik máme obyvatel, i zda přibýváme nebo nepřibýváme, takže v roce 2019 platí, že jsme přibyli asi o 44 tisíc a tím důvodem je zejména to, že se teda do Česka přistěhovalo více lidí, než se odstěhovalo. Základní informace, které z tohoto dokumentu ještě načerpáme, je ta, že pokračuje ten trend, kdy přibývá osob v dětském věku 0 až 14, přibývá také osob v tom věku 65+, a ubývá těch osob v tom věku mezi 15 a 65 lety. To znamená, že dochází stále ještě k rození relativně velkého počtu dětí, ale zároveň také ke stárnutí obyvatel. Další, o čem bychom měli krátce pohovořit, je, že teda z hlediska manželství, to se vztahuje nejblíž k tomu, o čem jsme se bavili, tak roste počet a podíl svobodných a rozvedených osob, naopak osoby ženaté a vdané či ovdovělé, těch ať už absolutně, tak relativně ubývá. Počet manželství jenom pro představu, která se ročně uzavřou v Česku, je zhruba na 55 tisících, aspoň teda statistika z loňského roku. Jinak bylo to loni nejvíc za poslední desetiletí. A to, co byste také měli vědět, je počet rozvodů, aspoň orientačně 24 tisících bylo v roce 2019. Jinak podotýkám, že to, čeho stabilně stále přibývá, jsou rozvody s dětmi. V současnosti teda zhruba 60% manželství, která se rozcházejí, tak mají děti. Průměrná délka trvání manželství 13,5 roku, v zásadě podobný údaj jako v předchozích letech. Poslední důležitý údaj o počtu zemřelých a narozených, takže loni v roce 2019 se narodilo zhruba 112 tisíc dětí, bylo to o něco méně než v roce 2018, zemřelo podobně, to je 112 tisíc osob. My už tušíme, bohužel, že letos zjevně zemřelí překonají loňské číslo a díky tomu letos to takzvané přirozené saldo, počet narozených a počet zemřelých bude záporné, to znamená české populace v důsledku toho ubude. Tak to je poslední, co bychom si měli říct. Já teď jenom zruším sdílení, vypnu nahrávání.